Kom, ticho, někde sníh. Pojedeme na saních. Holky, my jsme retardovaní. Já pojedu, jedem. A už netočím. To nevadí. Tak můžeš znovu. Došel nám sníh. Jenom my dokážeme poškrábat led. Tady to jde hezky vidět, ale tady úplně taková škvíra. Sunny. Ty vole. Bacha, já tě mám nerozjednou noj. Vypadalo úplně. Zdovo? Rady, než vyhni sebou. Hej, díky, počkejme. Jedeme na vodu. Boha. Ale ty ještě ten výdat.